Už tam stojí. Žádám všechny závodníky, aby při znakových disciplínách skákali do vody z bloku a vylízali po kraji. Děkuji. Představím vám závodníky třetí rozklady, dráha číslo 1, vytlačil Ondřej Horský plavecký klub, dráha číslo 2, Kredit Radim tělovýchovná jednota Vsetín, dráha číslo 3, Jureček Adam, tělovýchovná jednota Frenčka, dráha číslo 4,